Ajuna el Dara. No, maminka tě nepochválí. To nikdo neviděl. Vrakolicie. Kolik to má nalítáno vůbec ten vrak? No to kolik tam je? 194. No, no, chrastí jako šer v míchačce, ale. Tak to je původně ještě všechno z rozvody. Krásně to funguje. To můžeme vypnout, ne? No asi jo. Doděláme ty pičovinky, tady ten vnitřek vyndáme. Tak a jedem. Kufr je krásně třeba utírat. Jako lahodně. No, že jsem to dělal já? Jo, nemáš tam pěkný potahy, jo? No, jsem se musel pát na fotky, jestli tam byly obě dvě vůbec. Když jsem to přivez. Lano, to ti tady jaký nechám. Tady ne. To je kombivágen, to lano budu potřebovat, ty vole. S tím jak je to spolehlivý. Hele. Kuřát, tady jsem potřeboval. Born Thread Way, originál. Sám do šlady. Oj. Ty už to vypadá jako auto. Oh, ale tady je zapíkala. Kovovej. Ten si vemu. Z toho sundej ten plastík blbej, ten na druhé straně taky není. No, ale mě tam nevadí tolik, já to nemůžu dostat tady dole spíš. Výrobě tam museli taky dostat. Nechám to tak, ale. No hovno, já potřebuji zamknout ty dveře. No ale vyndat to jde krásně. Tak je to. Ty jsi zdal strašnou práci s tím, abys to udělal úplně do jiného stavu, než je to teď. A teď to zase vracíme do toho, jak jsi to pořídil. No tak dveře, no. No já furt nemám ten zámek na přední dveře. Kdyby jsme ho vzali. Já nemám zámek ani tady k tomu autu. Ten chvíli mu k tomuhle? Jo. Jak to? No protože na pravý dveřík nefunguje a ten levej je jiný, že jo. Jsem dával jiný dveře. To ti to jako bude stát u baráku vremčený? No. No fakt, že se tam nedostal. To je krávo, tak já končím. Končím natáčení. Ne, ne, ne. Tady to nejde. Normálně to vzdává. Ty vole. Vadí ten centrál hrozně, ještě tohle to mě tady vyjebává, ta ptička vole. Máš matičku. Zatím se jí tam chytit. Půjč mi do ruky. Půjč mi do ruky. Na, se na to. Nech si jí tam. Nech tam tutičku. Jo, mám nejvíc zeplný klíč na světě. Připadám si jako zloděj. Tady vole vykuchaný světla. Tady to čumí. A i spojený pod volantem. A vyšly aspoň potkávačky. Protože tady je vyhořelá páčka. Tady vole vohořelý kabel, tak jsem ho tady spojil. To je bob off. Co je to tady trčí, tam to trčí. Tady mám testovací žárovku. Millerův mobil. A auto má vytlučenou baterku. Že jsme furt ladili
potkávačky, rozebrali jsme půl auta a pak jsme zjistili, že to je v páčce. No, ještě vybitá. Se nechat nabít. Už nemůžu, Milane, už nemůžu. Natoč vůsek je celý. To bude lepší, než točit mě. No nějaký zhodnocení závěrem. No, máme to víceméně celý, chybí jenom takový drobnosti, který pak musíme najít. Protože už je večer, tak už to hledat nebudem, viď? No, to ne, no. Ale jako vůz jede. Už popojil 10 metrů? No, však to vyzkoušíme, ještě než pojedeš, půl nádrže tam je. Půl nádrže benzínu, víš, co to je peněz? No. To je 600 aspoň. To jsem ti tam nalil. No, to tam bylo nalitý. No, však to jsem tam nalil na podzim, protože mi to tady došlo. Potřeboval jsem s tím zajet, tak jsem tam nalil celý kanistr, že jo? Ono, kdybychom se nezdržovali s těma pičovinami, jako bylo to čidlo na motoru, tak jsme tam stihli víc, že jo? No, nech tady jak je vystrčený ven a to je v pohodě. To je bude už na doživotí. No. Na technický, odevři ty mi kapotu. Tam s tou páčkou pod volantem a nic. Je, jenom odzruším tu škodavku. Tím šroubkem vzadu, šlapem a pojedu ji taky zkusit s tebou kus. Škodovka, potřebuji vyzkoušet, že to jede, zítra s tím jedu domů, že jo. Palice už nebude potřeba, automobil je složen. No. A prázdná garáž. Ale mám prázdnou garáž, jsem tam asi tu modrou palicí. Už je, nevíme kolik hodin. Koukás? Spoustu hodin, nevím. Nemám spoustu tam. Hodin, asi 8. Koukni na to. Ty vole, 9:30. Ale stroj je připraven k první jízdě. Nelé, ta gara se dá. Čím jde na něj. To je spolujezdec, to je Tesla. Je první kilometry a první závara, i když jsem zapojil náhon tachometru, tak nejde. To znamená, že je vytažený z převodovky ještě. Jo, to půjde. Ještě jsem neskoušel brzdy. Ty vole, ty jedou. Ty jsou docela ostrý, ty brzdy. Velda dojela domů. A jsme tu. Úspěšně. Je 22:42, takže jdeme spát. Tak to udělám. Asi se dávnu okýnko tady u těch dveří. Ne, Millere, vole, ty jsi nepřidělal klíčku. Já tě zabiju. Nepřišrouboval klíčku. U okina. Jo, Wi-Fi-nu tady mám. Je něco syčí. Mirau, vole, podívej. To je schladíček, či je voda. Je proražený. Nikdo neví odkud. Je první závěr, vole. Je chladič. A to nevypadá, že to je hadicí. Normálně zepředu, ty vole. No jasně. Ne, počkej, jo, to je povolená hadice. Dobrý. Doufám, povolená hadice. Čumte na to, tyjo. Čumte na ten vánoční stromeček. Tak v životě mi tolik kontrolek na žádným autě nesvítilo. Jako ideální plech na vyvaření auta se jeví tenhle plech z boileru. Pálí! Na nohu! Jsem to láknul bodíčkem, moc se mi to nepovedlo, já to musím to předělat. Kolik je oleje ve Felici? No, nic prostě. Taky jsem si koupil tady jak vodní pumpu. Je levnější pumpa na Feldu s klimatizací, která má údajně drážky úplně stejně, jenom má o nějaký dvě víc. A celkem to stálo prostě nehorázných asi 650 korun tyhle ty věci. Prostě ty, to je tak drahý. Představte si, jak je to drahý, jo? Na Trabanta by to stálo 0 korun, protože tady, když si prohlídneme trabantní motor,
Jo, takže mohu, mohu nedoporučit, jo, takový zbytečný investice. Hele, to by mohlo jít už. Co seš tohle s tímhle kolečkem?